Co vám vadí na holkách? Ale tak mě vadí, když je na vozejku, no, když nemá nohy. Co to je? Ale asi když je tlustá bušty, no. To mě vadí, když nemá žádný kozy, no. Je mi úplně ukradený, jestli to bylo myšleno ze srandy, nebo nevím v jakém kontextu si kurva dovolíš dělat srandu z někoho tělesného postižení. To ti přijde fakt jako vtipný a v pohodě. Já nevím, jak byste se chlapci cítili, kdyby to tělesné postižení postihlo někoho z vás ve vaší rodině. Nehledě na to, že bacha, jakoby reálně může se ti to stát taky těma tvýma nerozvážnýma rozhodnutíma, který děláš. A zase urážet ženy. Chlapci, doporučuji dostudovat si, jak se lidský tělo mění během života, roste nám pubický ochlupení a spousta dalších věcí. A stejně tak se mění i dámský tělo v průběhu života. Nehledě na to, že já nechápu, že vždycky takový kluci, který mají stejnou bundu, stejný kalhoty, 4 vedle sebe se stejným účesem, se stejnou váhovou kategorii, mají nutkání se navážet do někoho, o kom ví úplnou piču. Takže prosím příště, až zase budeš říct nějakou sračku někde, tak se 2krát zamysli nad tím, než to řekneš, jestli nebudeš za dementa. Nesuďte cizí lidi, nesuďte vůbec nikoho. Každý jsme sám se sebou, vyrovnejme se sami se sebou a nesuďme cizí lidi. Jídelníčky a tréninkový plány najdeš na petrius.cz a ty nejlepší doplňky stravy na pdnutrition.cz.